Petka si objedná. Jablečný džus. China Town. To mal postavit někdo, ten masakr. Je tu toho spousta, akorát tu moc nechci natáčet, protože tam bylo, že se by se nemělo úplně fotit a tak. Začali tady rychle a zbyl sile 6. Jo? Jo, jak ten, já myslím, že to je Sean. A oni tady jedou a ujíždí mu. Důležitý poznatek, nemají tady polívky skoro nikde. Takže se těším, přijedu domů a dám si vývar třeba. Tak donesli nám dezerty. A všecky nás nadchlo, že to má jako zlatou posypku. Boj srát zlaté hovna. Ten, nechceš to prodat? Jako občas na tím uvažu. Podívej se na to. Je to celé zrezlé. Barevné jak Harlekin. Má to nalítané půl mega. A nedáš tam dětskou sedačku. No a kdo by to jako koupil, prosím tě? Hele, já mám nápad. Mám kamoše, co z toho dokáže udělat docela rychle. O pár set tisíc mladší auto. A napíšem k tomu nějaký chytlavý inzerát. No tak dobré, jdem. Musíš vymyslet fakt chytlavý text. Takže musíš začít. S těžkým srdcem prodávám. S těžkým srdcem prodávám svůj rodinný klenot. Nezrezlé. Kolik tam dáme na je to? 150? 2 kila? 125. Dobře. Po garanční kontrole najde to 125 tisíc. Tak, pár foteček tady. A tady tvoje holka s tím pěkně, no to půjde sám. To půjde. Tak, zveřejnit. No, a teď počkáme, jestli nějaká ryba chytne. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, máme tady pondělí a my dneska letíme do Anglie za mojí ségrou, protože nám na Vánoce koupila letenky, že se za ní mám zajet podívat, protože jsme tam nikdy nebyli. Takže se tam letíme podívat na 3 dny. Jsem tam byla. Ty jsi tam byla, já ne. Ale za Verunko jsme nebyli. No za Verunko jsme nebyli. No čak, má batoh, školáčka. Obrovský úplně. A letíme tam, 3 dny tam budem, pak letíme zpátky. Takže vyrážíme do Anglie. Dobré ráno. Máme tady úterý. Teďka jdeme na Snídu. Že, lásko? Ano, konečně. Jdeme na Snídu a jdeme se k nás bere na klasickou anglickou snídaní. No jistě, z Anglie. Moje poznatky z Anglie, vole. Je to tu pěkné, je tady zima jak p***a. A neteče tady teplá voda. Neteče tady teplá voda moc. Ale je prostě zima, tak je zimní období. A oni nemají zateplené ty baráky, takže... A nemají utěsněné okna. Takže já jsem dneska spal v ložnici. A my z oken cítíš prostě vítr. Jako, my jsme zvyklí spát v zimě, protože my spíme z nejlepšího v zimě v ložnici. Ale... To... Jako pro třeba tam toho, to byl docela problém. Ale spal v zimní bundě, tak... Jo, spal... Ty jsi... A v kapuci. Teďka spal v kapuci, no. Tak mají tady takovou kulturu, no. Mají tady takovou kulturu. Každopádně, jdeme si teďka najíst. A pak se jdeme podívat kam? Do doku? Už jsme v doku. Půjdeme se pát do doku a půjdeme ještě do nějaké katedrály. Chceme jít ještě do muzea Titanicu. Ano. Jo! Titanic odsud měl vyplouvat, jo? Ano. Ale nevyplu. Ale Verča je skvělá, protože Verča nám dělá exkurzi úplně s výkladem, všechno nám říká. Hlavně je husté, jak Segra tady žije a prostě jedete s ní autem a ona úplně... Pohodička. Jsem ve frenu, jedu si tady pohodu. Doleva a my jsme se jenom posili včera a úplně jsme koukali, jak je šikovný. To je to muzeum, kam půjdem? Ne, tady ne. Aha. Tady ale tam máš doky, tam je voda. Voda. Tady máme double decker, bez střechy. Ale turistický, no. To je turistický, no. Vím, že u nás v Ostravě taky jeden double decker jezdí, ale je tam udělaný jako for fun. A tady to je úplně všude. Jinak tam je kolo. Jak se tomu říká Liverpool Eye? No, ale to je London Eye,
tady, co tomu, tak možná Liverpool, a můžeme to přemrát. Dobře, tak jo. A ještě půjdeme na nějakou Beatlesovskou ulici se podívat. A to všecko uvidíte, je toho hodně na plánu. Ahoj autobusy. Hej, musím vám ukázat ty taxíky, to se pokrcáte. Jakože já nemám nic proti těm taxíkům, ale jsou fakt hnusné. Ale jsou typické. Já vím, že jsou typické. A jsou za příplatek, když snímáš. Aha, tak to je luxus. Počkej, až ho potkáme, já vám ho ukážu. Hej, další poznatek. Segra mi říkala, že tady nemají moc košů. Já jsem si všiml, že tady je dost pohazených věcí po zemi. A nechápu to, ona říká, třeba jdete do parku a v tom parku prostě nejsou koše, je třeba na začátku jeden a na konci druhý. Ale jinak vůbec. Já jsem teďka potřeboval vyhodit kelímek od kávy a jako byl problém tady najít nějaký koš. Našel jsem tady jeden naštěstí. Jinak tady je taková čilárna, to se mi mega líbí. To se mi mega líbí. Jako je to tu pěkné, jako je to fakt zima. Petka si objedná. Jablečný džus. Ale s mangem. Andrej, jak to jde? To je totiž dětský džus, napichni se a saj. My všichni máme tady preč. My jsme si objednali typickou anglickou snídu, slanina, vajíčka, fazole a páreček. Tohle je klasická, jo? A hříbečky pro tebe. Tak, už nám donesli. Slanina, rajče, párek, hříby, to je... Ten, ne? Bramborák. Vajíčko, chlebík a fazolky. Hrnoče má veggie. To je ta nějaká veganská slanina a falafel a mám špenát, který vypadá moc dobře. Ne, to je top, tady je klasická anglická budka. A to už není budka. A tady double decker jako bufík. To je mega husté. Já bych tam nahoře bydlel. Hej, jinak jsem tu neviděl moc upravených aut. Tohle je první. Ale není tu úplně košer jako, ale není tady toho moc. Díval jsem se na Marketplace, co se tady prodává. Nějaké S14, nějaké imprezy tady jsou a není tu toho hodně. A kousek odsaď se i dokonce driftuje. Je to takový jakoby mini poligonek. Každopádně teďka se jdeme podívat do toho muzea s Titanicem. Segra říká vlastně, že to je muzeum jako víc věcí, ale že tam je odvětví Titanic. Co říkáš, lásko? Že tady to jde vidět na tom modelu, jak to bylo obrovské, ale jak je tam prostě strašně maličko. Jo, oni to tam psali, 16, ale podle zákona to prý bylo dost. A kru, to jsou jenom pasažéři. A ještě tam jsou ty kajutky, kolik tady je těch kajutek, podle těch okýnek. A tak strašně málo těch. Tak z filmu. Ale nevidíme Rose a Jacka. Ne. A tady není na modelu. Měli by být tam na předku. Tady je ukázka kladkostroje. To je bez kladky. Těžké. Tady je jedna kladka. To už je mnohem, mnohem lehčí. A tady je dvoj, ta už je mega lehká. Mega zajímavých věcí to je. Je tu toho spousta, akorát tu moc nechci natáčet. Protože tam bylo, že se by se nemělo úplně fotit a tak. Teďka jsme dorazili do válečné sekce. Mají tu torpedo. To je husté. První, co mě nadchlo, je to nalakování. Pěkně leskle. Jsem tady ještě jedno torpedo. Tady je to z ponorky. Kukadlu. Periskop, kde se to jmenuje? Tady je další ještě torpedo. To je masakr, hej. Tady nějaké nastavení toho torpeda přímo. Je zima jak zima. Úplně je moc fouká. Není zima, jenom je fouká. Zima. A typek tady v kraťasech. Mrtě lidi se potkali v kraťasech. Mrtě. Mama, jedu anglický způsob. Když se tu chodí v botách. Andrej, ty bys jsi nechal? Takže mi to vyhovuje. A na chodbě je koberec. No, otevřete dveře. Všude je koberec. Tenhle i tu paní. Ale tady není. A to je dobré, no, třeba mi tady nemůže nic říct. Doma vždycky. Nechoď tu tě v botách! A já. Takže Lukánek doma nevytírá, jako já, takže... To je ten důvod. A tak tady nemůžeš vytírat, že protože se vytře na chodbě.
Tak uděláme od brány ke hlavnímu vchodu, uděláme koberec. To je dobrý nápad. Hosta. Jdeme nahoru. Když jsem byl v Číně, tak tam byly metra a oni neměli řidiče, seděl tež tak vepředu. Jo? Jsi chtěl bez střechy? Ty jsi smutný? Tak koupíme. Podej flexu. Máme tady další zastávku a to je tato mohutná katedrála. Jdeme se pát dovnitř. Je to obrovské. To je masakr. To vypadá jak z nějaké hry. Kde přejdem tu? Červená teď. Šli jsme tady kolem univerzity. Je brutální, tam smrděla tráva, ale brutální. To mohl postavit někdo, to je masakr. Masakr, hej. No, ty neony se to trochu nehodí, ale jinak je to dobré. Tvoje, to je masec, ty vole. To asi nevytopíš, co? A tady se dělá nějaká akce asi. Jak je to všecko přesné, že? To je úplně mazec. Prostě jak je to všecko ostré a všecko je prostě úplně krásné, ten masakr. Hej, ty stropy jsou úplně obrovitánské, to je fakt šílené. Já jsem z toho úplně vyřízený, jak je všecko prostě úplně do detailu, prostě ty kameny mají strukturu. Všechny mají strukturu, rovnakou, to je úplně husté. To není jenom holý kamen prostě, ale on je celý dražkovaný, každý kamen je dražkovaný. Ono to asi není vidět ta velikost celých těch kladeb a těch věcí, ale... Neskutečné. Ty vole, to je fakt obrovitánské. Mm-hmm. To nechápu. Hlavně je to všechno zachovalé furt. Já vím, ale to je prostě masakr, chápeš? Je to prostě tak dlouho a furt všechno drží. Furt je všechno funkční. Nádhera, fakt nádhera. Tady je klemba. Já nevím, jestli to bude slyšet, jo? Ale dívejte, kde je segra, ona je tam, jo? Tak, tady strčíte hlavu. No? To je mazec, doufám, že jste to slyšeli. Ten zvuk se šíří tou klenbou. Z druhé strany jsem. Ty jsi mluvila potichu, že? To je husté. Jedeme na věž. Jir. Chtěli jsme jít pěšky, ale... Ty jsi chtěl pěšky. Já jsem chtěl pěšky. Asi schodů, no, teďka ten vrh jenom je kolik? 180? 108. Jenom. 108 je tady. A tohle všechno jenom vytáhem. Takže to bude fakt jako v hrubě. No, tohle jsme šli teda. No, ten kus. No. Tak to nebylo tak hrozné. No, ale teď půjdem tady 80. A teď uvidíme ty... Ty patra jsou docela velké. Takže prší. Kolik to stálo nahoru? 4. 6 liber? Je pro jednoho. Ani úplně levnější. A zase všechny ty penízky jdou na tu katedrálu. Dívej, a ty zvony. To je masakr. Oh shit. A dost tu fouka. Jo, je to obrovské. A tohle vypadá jak nějaký atomový kryt spíš. Docela dost zásadně tu fouka. Že se kdo? Ne, vůbec. Bezvětrná. Jako je to takové hodně moderní, no. Není, je nějaká kostele už. No, jako ne, nad klembou ještě ne. No, já už moc krát. A takhle to tam je vždycky, jo? Jo. A i ty íčka. No tak jako, tam je dřevěný strop. No, jasné, no. Dřevěná střecha. Dobře, dobře. Já jsem spokojený, právě přicházíme na místo, které jsem chtěl strašně vidět. Že tady chtějí fotit kolekci, já jsem si zase kdo psal. Chinatown. By the way, tam je ten taxík, to vám ještě ukážu. Na to ještě přijde čas. Segra říká, že tu je většina věcí zavřených, protože v covidu to tady všechno zkrachovalo. A fakt je to všechno pozavírané, no. Tam se v pár okýnkách svítí, ale to je tak všechno. Ty lampy jsou strašně roztomilé. Ne, ty lampy. To aha. Dráček kvůli hrášek. No a tím to končí. Tím to končí? A ještě tam aha, tam ještě vidím. Čína City.
ještě tam jsou nějaké, ale tady to asi jako ofiko. Ofiko končí. To je kraťunky, já jsem si čekal, že to je obrovské úplně. Takže, už jsme zpátky. Jdeme si dát čekat, co jsme všechno koupili. Tebe jsem koupila toho. Spirálky? Tak? Zkus The Vinager. Ano, právě. Také důlky. Udon nudle. Největší topka, hej. Udon nudle jsou top. Pak na tady má takové fazolky. To dáváme, to máme z pokečka právě. Tohle mi Segra říkala, že je fopolivka, která je dobrá, je prostě skoro originál. Tak tam také nudle. Tady je takovou druhou. Jo, to je veggie. Tady mám takové nějaké špagety, chapagety. A to má Segra ještě fočka taky. A pak si koupil ještě takové. A to na tohle jsem zvědavý. To si otevřím spolu. Goku. Ocean Bomb Goku. Tady to nevím, co je. Drink milk. Jdem zkusit rovnou ty milky. Já si myslím, že tohle jsem pil v Číně. A já jsem pil třeba 10 denně. Jsem to fakt jako pil úplně brutálně. Ještě jsem si koupil manekin jako kočku. Takovou. Na solární pohon. A pak mám takovou porcelánku. Tak, právě jsme dorazili do ulice, která je známá skupinou Beatles. Hej, bacha na toho týpka tady. Tady je Wall of Fame. Kdybych to přirovnal k takové, jako nechci to přirovnovat jako významem, ale typem. Je to prostě ulice plná jenom hospudek, něco jako Stodolní prostě v Ostravě, ale samozřejmě tady to postavené celé na Beatlesákách. Takže tak to tu vypadá, no. Jinak halus je, že třeba tady vás nepustí, mi to říká Segra teda, jo? Tady hraje pán na kytaru. Halus je, že vás tu nepustí, třeba v teplákách, že prostě neexistuje. Takže je to ulice prostě plná, tady je další postava, moc pěkná. Na konci to je jeden hotel a na něm jsou všichni Beatlesáci, tam tak stojí na tom hotelu. A Nelinka mě mává, že máme jít, tak jdeme. Tak ještě malé zjištění, nevím, jak jsem to říkal tady do výkly nebo do videa, ale Cavern není místo, kde Beatles začínali, ale... Znova, Cavern jsou oba. Jsou oba, ale tam hráli a tady nehráli. To je SGT Peppers. Ne, tam druhé jsou dveře, ještě víš, tam jak jsi stál předtím. Jo, aha, tak tam. Tam jdeš dolů a tam je sklep, podium a tam hrávali. Takže tam začínali a jmenuje to stejně, Cavern. Akorát tady je pub a tam je koncert. Tam je klub a tady je pub. Aha. Takže v Cavernu začínali, akorát ne tady, ale tam. A jinak tohle je teda celá ulice kompletně. A tam já jsem si všiml teďka, že je to rádio svítí nahoře. Cool. Dobré ráno. Dobré ráno. Chvost, lásko. Pardon, no dobré ráno, ještě na 12. Ještě na 12. A my právě teď vyjíždíme do tunelu. Segra, co se tu dělo? Točili tady rychle a zběsile 6. Jo? Jo, jak ten, já myslím, že to je Sean. A oni tady jedou a ujíždí mu. V jedné části se ten tunel rozdělí do dvou a ten Sean tam odjel a celá ta banda se vlastně rozdělila. Tak to je tady tak, teďka. Jo. On je tady je taky jedna rozdělovací, ale tam je jedna a tou vyjedeš jakoby tam, jak jsme byli v dokách, tak to vyjedeš v dokách, ale to funguje z druhé strany. Jo, tady to je, no. Tady, tam, z druhé strany. Tam to nefunguje? Tam to funguje, ale odsud. A tam to bylo nějaké v treši úplně. Tak to možná nebylo, ono ještě. Fouká a je zima. A my jsme dneska vyrazili. A jsme to vyrazili? Do Čestru. Do Čestru. A jdem se pojet. Je to tady město úplně jak z Pinterestu, hej? Nechápu to. A je úplně husté, že tady jsou si všechny kavárny a všechno, já jsem to říkal. A tady v tom městě je to úplně stejné. Všechny kavárny a všecko je prostě úplně vymazlené do detailu. Já jsem neviděl ještě žádnou kavárnu, že by to byl jako nějaký takový prostě jenom hej, tady se vaří kafe a čau, ale všechno je úplně prostě vyladěné do detailíčku. Tak právě vcházíme do pohádky Harryho Pottera. Mazec. Mně se brutálně líbí jejich kultura tady. Moc. Jsme v katedrále teďka a normálně tady tohle je všecko vyřezávané ze dřeva. To je dobrý masakr. Teďka jsme vešli do zahrady, která je na středu
celé té katedrály. Tak jsme v další restauraci, úplně random jsme šli tady a je to tady super krásné. Ale italská, italská. A je to tady mega krásné, úplně. Prostě fakt já jsem nepotkal ještě hnusnou restauraci, tady žádný pajzl, prostě nic. Mega se mi to líbí. Důležitý poznatek. Nemají tady polívky skoro nikde. Takže se těším, až přijedu domů a dám si vývar třeba. Nikde nejsou polívky. Tady je starters a to jsou prostě takové ty předkrmy klasické prostě. Nic jiného tu není. Nechápu. Dělali jsme si spagety s taťkou a s mamkou. Carbonara klasika, ale voní brutálně. A thank you. A segra. Nelinka si dala nějakou veganské. Co to? Co to máš, lásko? Lasagne, veganské. Lasagne a segra si dala pizzu, dívejte se jako. Můžu si napojet. Dobrou chuť. Tak donesli nám dezerty. A všecky nás nadchlo, že to má nějakou zlatou posypku. Ty máš zlatou posypku? No, je to dobrý. Bojíš srát zlaté hovna. Teď jedem po cestě zpátky a nejedem přes tunel, ale jedem přes takový obrovitánský most. Mainzky is good. Mountains is very good, very big wind. Okay.